Nad přípravami Global Champions Prague Playoffs dohlíží Jan Anderlík, tak jak jste spokojené s tím, jak to všechno vrcholí? Tak zatím spokojení jsme, doufám, že to tak zůstane. My v tuto chvíli jsme zhruba půl dne před tím harmonogramem, který jsme si určili, takže zatím běží vše tak, jak má a přípravy jsou stále ještě v té vnitřní části nebo uvnitř arény, stále v plném proudu. Nahoře v těch stájích, těch venkovních prostorech, tam jsme víceméně zcela připraveni na první koně, kteří přijedou zítra. Dá se říci, že ty přípravy tady přímo na místě už probíhají týden. Co všechno jste tedy stihli a co ještě budete muset do příjezdu prvních koní stihnout? Tak my jsme, ano, v tuto chvíli už je to nějakých 9 dní, kdy fungujeme, kdy instalujeme veškeré venkovní infrastrukturní věci, což jsou velkokapacitní stany, boxy pro koně, jejich zázemí pro jezdce a pro ošetřovatele. Takže to je víceméně v tuto chvíli všechno připraveno, jsou opravdu poslední detaily, které dolaďujeme a venku jsme připraveni. Uvnitř, jak vidíte, tak stále probíhá doinstalování toho veškerého hardwareu a toho vybavení, které máme k audiovizuální show, takže to ještě dolaďujeme a poslední věcí, který nám z těch velkých věcí nám zbývá, instalace sportovního povrchu nebo závodního povrchu v té hlavní aréně, protože v univerzu v tom opracovišti už jsme připraveni, tam už povrch je a nyní budeme dodělávat ten závodní povrch v aréně. Vy jste sadili letos na jistotu a dovezli jste povrch z Lipska, ten nejvyšší kvality. Jak to všechno probíhalo logisticky a okolik je to náročnější? Je to o mnoho náročnější, protože skutečně ten povrch vyžaduje velmi náročnou logistiku a vůbec celou tu organizaci. Jenom pro představu, my jsme do Německa vyslali něco kolem 40 kamionů, které přivážely ten povrch a navíc ze dvou míst, z jednoho místa u Mnichova a z jednoho místa u Lipska. Takže ta logistika skutečně byla velmi náročná. My jsme vsadili opět na jistotu v tom, že jsme si ten povrch přivezli dříve a uskladnili jsme si ho, to znamená, nevezli jsme ho rovnou z Německa, rovnou do arény, ale máme ho už v tuto chvíli připravený tady kousek od arény a navážíme si ho tak, jak ho potřebujeme v aréně. Všichni fanoušci parkourového skákání vědí, že právě usazení toho povrchu je také velmi důležité a srovnání. Jak tedy bude probíhat ta samotná pokládka přímo tady v Outoraně a je právě tento povrch z Lipska speciální tím, že třeba se mnohem lépe usazuje tak, aby na sebe vázal? Tak ten povrch je speciální pro indoor, to znamená pro vnitřní akce. Pokud by tento povrch se použil venku, tak zcela nebude fungovat, takže je to opravdu speciální směs, speciální povrch, který budeme instalovat tady v aréně. Ta instalace je dejme tomu standardní, my jsme samozřejmě ještě, je to komplikovanější o to, že my máme v aréně, v O2 aréně, v té hlavní závodní ploše, máme pod tím povrchem led, to znamená, musíme instalovat několik různých izolačních a jak tepelně, tak co se týče vody, tak máme několik vrstev. Na to se kladou potom speciální rohože a až na to je potom ten povrch, který zase má speciální systém té pokládky laserového vyrovnání, tak aby byl opravdu v naprosté rovině. Kdy tedy koně poprvé vkročí letos do O2 arény? Tak ve středu už nám začnou poprvé přijdou na to pracoviště a ve čtvrtek ráno už proběhne takový warm-up jako tak, aby se seznámili s tou arénou. Takže ve středu na pracovišti v univerzu a ve čtvrtek budou už v aréně. Prague Playoffs, to je výjimečná akce také z hlediska právě audiovizuálních efektů. My už tady vidíme, jak se všechno instaluje. Máte přehled, kolik techniky vůbec sem naveze a vůbec co to všechno obsahuje? Kdo je v tom kreativním týmu? Tak té techniky je tady skutečně hodně. Já jsem si to konzultoval s našimi specialisty, tak je tam opravdu několik desítek tun různého vybavení světel, ledkových panelů, zobrazovačů, světelné a zvukové techniky, takže skutečně je toho tam opravdu hodně a to show bude opět zcela unikátní. My máme několik firm, které nám to celé vybavení dodává, protože v České republice není jedna firma, která by byla schopná to celé zajistit. Takže opět ta logistika, aby to celé hrálo dohromady, tak je to docela náročné a nicméně opět to bude v tomto roce velmi zajímavé. Opět máme v režii té umělecké artistické show Michala Cabana, takže se velmi těšíme, bude to opět nové a opět výjimečné. Pojďme tedy divákům přiblížit vlastně ten rozdíl mezi tou klasickou koňskou rodinnou show, která je samozřejmě také připravena, a mezi tím, co bude předcházet těm sportovním vrcholům, takzvaná artistická show.
Tak koňská show bude letos opět zcela nová. Jak jsem dřív zmiňoval, tak budeme mít tady skupinu horseball, respektive závodní tým horseball, což je jezdecká disciplína, která je něco mezi koňským polem, basketbalem a rugby. Takže je to opravdu velmi zajímavé. Budeme mít dva soutěžní týmy nebo závodní týmy z Itálie a z Francie, takže už jenom to bude velmi zajímavý adrenalinový zážitek. Pak budeme mít trick riding, což je takové akrobatické ježdění na koních pod koňmi, různé skoky a tak dále. A už jako předminulý rok budeme mít taky závody střežení. Takže to bude opravdu velmi zajímavé. A co se týče toho uměleckého show, tak jak jsem zmínil, budeme mít Michala Cabana v režii a bude to opět artistické umělecko, velmi zajímavý umělecký zážitek, protože tím, že arena opravdu hodně veliká a je do 360 stupňů, tak jsme se snažili připravit program, který bude právě viditelný a bude zaplnit v podstatě ten prostor celé auto arény. Takže uvidíte různé artisty a akrobatické prvky ve vzduchu, různá čísla, umělecké vystoupení. S výjimkou čtvrtka, tak program poběží v podstatě celý den. Jak byste doporučil návštěvníkům, kdy mají přijít, s jakým předstihem, tak aby náhodou třeba u vstupu nezaváhali a nepřišli o nějaké právě z těchto zajímavých vystoupení? Tak ten program bude skutečně zajímavý po celý den, takže bych doporučil být tady co nejvíce, protože v tom programu jsou kromě těch soutěží i v průběhu dne zařazeny právě ty audiovizuální, artistické a umělecké show plus koňská show, takže program je v dispozici na našich stránkách, takže tam přesně vidí, v jakých časech se kdy jaká část programu odvíjí. Je určitě dobré to, že kdokoliv přijde do auto arény, tak může odejít, takže pokud by někdo chtěl třeba odejít, vrátit se do arény, tak může a vrátit se opět zase na tu část programu, o kterou má zájem. Kolik času by si návštěvníci měli rezervovat právě pro tu vstupní část, protože samozřejmě i v době covidu nebude asi úplně jednoduché se sem přímo dostat a nebude to tak plynulé jako v předešlých letech? Je to možné, my samozřejmě s tím počítáme, že hlavně v těch víkendových dnech budeme mít ten nápor diváků, hlavně v těch úvodních částech dne, tak bude veliký. My jsme na to nastavili tu kapacitu těch turniketů a těch vstupních portálů. Na vstupu budeme požadovat po všech návštěvnících, tak jak nám to ukládá opatření vlády, doklad o očkování nebo o testování proti covidu, o negativní výsledek covidu, takže to může o něco zpomalit ten proces vstupu, nicméně domnívám se, že to bude relativně rychlé a nemyslím si, že by diváci tam měli strávit více než řádově 10 minut, takže myslím, že to nebude takový problém. Návštěvníci mají možnost také přímo u autorany se nechat otestovat, ale ty kapacity asi také nejsou neomezené. Tak co byste v tomto ohledu doporučil? Já bych určitě doporučil všem divákům, aby přišli rovnou s potvrzením o očkování nebo s testem. To znamená, v tuto chvíli máme platný PCR test na 3 dny, nebo ten test by neměl být starší než 3 dny a antigenní by měl být dělaný ten den, to znamená do 24 hodin. Jak jste zmínil, ano, máme tady covidové centrum, kde je možné se nechat otestovat. Ale určitě doporučuji i právě vzhledem k té dynamice toho pouštění diváků do arény, bych doporučil, aby přišli rovnou s testy. Ty zájemci, kteří ještě doteďka váhají a nemají své vstupenky, kde mají možnost je pořídit, můžou třeba přijít sem přímo do auto arény a budou mít jistotu, že svá místa nebo vstupenky si budou moci zakoupit přímo tady? Ano, stále jsou k dispozici obě možnosti, to znamená buď online na ticketportal.cz nebo ticketmaster.cz, kde můžete v podstatě kdykoliv zakoupit vstupenky, anebo pokud diváci preferují přímo přijít do auto arény, tak budou otevřeny pokladny a budou si moct nakoupit vstupenky přímo tady a i na ty víkendové, i na čtvrtek, pátek, tak vstupenky ještě k dispozici jsou. Tak přejeme, ať se ochozy v O2 aréně zaplní po všechny 4 dny, pokud možno na 100%. Děkuji a budu se na všechny těšit.